Je 23. února 2022 a projdeme se po skleníku. Tady to jsou surfinie, topí se jim ze spodu, takže velice rychle narůstají. Jsou nádherný, krásně prokořeněný. Pokud byste měli zájem si koupit tady ty rostlinky, je možné už teď si je koupit a pak si je můžete namnožit, protože vám udělají výhony a z takové jedné rostlinky můžete udělat i 8 nových sazenic. Tady už byl zákazník, vidíte, že to tady schází, který si přišel koupit surfinie, aby si je mohl množit. Chodí ke mně už delší dobu. Pojďte se, jak to krásně všechno narůstá. Jo, potřeboval bych víc lidí, no, bylo by to úplně super. A tady to je stříbrný vodopád a aby se nepropletly ty výhonky, tak to mám udělané takhle. U květináčů jsem odřízl dno a takhle to tady postavím a už se nebudou proplétat a nebude se to trhat. Takže tady jsou stále už vysázeny kytičky, které přišly, ty miminka z Německa. Tady to je petunie, která má drobné květy a mohla by být tak trošku místo bakopy. Uvidíme, to zkouším, něco nového. Tak uděláme tady mezeru, já tady toto vběhnu, tady verbena. Já jdu trošku rychleji, abych to všechno stihl, aby to nebylo dlouhý to video. Tady je Million Bells, ten nemnožíme, protože to je rostlinka, která se nedá množit. Lobélka. Modrá, nádherná, množená řiskováním. A já bych potřeboval uříznout ty vršky, namnožit, ale nemám lidi. Pořád hledám zahradníka, který by měl zájem tady pracovat, anebo i ženy taky. No, tady to jsou krásné surfinky, drobonky. Tak, stříbrný vodopád. No, takhle bych potřeboval obrousit ty květináčky a celý ten záhon, abych mohl takhle zajistit. Nemá to kdo udělat. No. Takže pokročím. Tady vám ukážu. Tady je bíden, bílý. Tady je takový květ, který je poškozený, ale ten bílý bíden, to je nádhera. No, oxalis, fuksie, no a sněhová lavina. A už přišel zákazník a už si koupil, aby si to sám zapěstoval. Tady máme výsev petržele, pažitka, no, takže takhle tady pomale pokračujeme, majoránka, jahody elán, no, tady takové množení, to je máta, petržel kořenová. No a protože jsou to velký balíčky, tak já to ještě rozdělím. No a udělám z toho další petržele a dokonce budu petržel pikirovat. Jednotlivé rostlinky. Lidi si stěžují, že jim neklíčí petržel. Já v tom nevidím vůbec žádný problém. No. No a tady jsou výsevy, tady je majoránka ze semen.
Pelíněk. Tady je, co tady máme, majoránku. No a některé ty polička už vypadly, tak jsem to postříkal previkurem, aby se to zastavilo. Jo, frigosadba. No a dostaneme se dál. Tady je převislý bambus. A takhle bych mohl pokračovat. Já to obejdu celý. Tady už jsou plný stoly. Helichryzum. Matky, ty byla nádherný. Muškáty, angličáky. No a ještě jedna taková zmínka. Bakopu si kupujete a chupujete to po jedním květináčku. Tak vám chci říct, je potřeba to pěstovat tímto způsobem. 6 rostlin do takové dózy, substrát, nalije se voda, takhle se to zavře a pak si napěstujete bakopu v rahmě a nebudete mít problém, budete mít hromadu zelené hmoty. Tak se dostávám takhle až tady jsou pelargonie zonále. Zrovna tak pupečník asijský pěstovat takhle v dóze. Gazánie převislá, to je taková moje specialita, ono to mám dojem, že to vůbec nikdo nedělá tady to. No a zase záhon nebo stůl muškátu zonále. Co neumím dělat, to je Honzik, Achimenes. Já s tím musím skoncovat. No tady je jeteliček, nádherné, 2 barvy. Fuksie. Jeteliček vytváří nádherný, taky kompaktní rostliny a jako dekorace do truhlíku s něčím, tak je to hezky. Tak. Tamhle vzadu je plekrantus. No a dostal jsem se tady k muškátům, ty jsou od loňska, bylo mě to líto vyhodit. To budou perfektně nádherný muškáty. Já teda nevím, jestli co s tím udělat, protože za chvilku mě dovezou muškáty malý, zakořeněný řízky. Uvidím, no. Prodávám to levno, pokud přijedete, je to levno. Tady to sami. Už to krásně začíná obrážet, přichází jaro, jenom se to očistí. Nechci to vyhazovat, ale nakonec budu muset, protože nikdo nepřijde, nikdo to nebude mít zájem. No, takže vidíte, že zboží je tady máme dost. Tady je solánum, mateční rostliny, plně nádherný, ty už jsou ořezaný, jenomže tam je nejméně 10 rostlin tady v tom květináčku vysazených. A pak to udělá nádherný exemplář z toho bude. Tak, no a jsou zase zpátky. Tady jsou měsíční jahody, bílý nebo žlutý. No tak jsem tak obtočil skleník. To je tak všechno na ukázku. Tak někdy, co nejdřív teda v Boskovicích, naschledanou.